Chataři, nový 13-dílný seriál České televize. Mohla byste prozradit, koho hrajete? Hraju slečnu Janu, což je dcera Ivanky Chilkový. Je to taková vysokoškolačka, intelektuálka, holka s nohama na zemi, není to žádná poetická duše, která by se rozplývala někde prostě v oblacích. A máme hrozně hezký vztah s tou maminkou, ona je spisovatelka a máme se moc rádi, ale zároveň spolu komunikujeme takovým lehce ironickým způsobem, kdy se nebojíme do sebe občas trochu jako bodnout, ale všechno s láskou, tak si myslím, že by to mohlo být celkem pro diváky jako vtipný. A když jste si poprvé přečetla scénář, jehož autorem je Petr Kolečko, co vás nejvíc zaujalo, že jste řekla vlastně ano? Je to napsaný s humorem a jsou tam krásně vybraný ty charaktery všech těch chatařů nás. Že je to opravdu mix různých, tak různorodých lidí, který by se normálně spolu vůbec nebavili. Ale vznikají tím krásně komické situace, když jsou vlastně nucený díky tomu, že mají chaty vedle sebe, spolu v tom životě nějak jako fungovat a vyjít. Tak to se mi na to moc líbilo. A chataři, takže chataření, s čím jste se tady musela vypořádat během natáčení? Už máme vlastně 3 týdny za sebou plus mínus. Já musím teda říct, že to natáčení je tak příjemný. Jednak ty chatky jsou krásný, ta lokace je nádherná, kolegové jsou hrozně milí a fajn. Já vždycky jim visím na rtech, když vyprávějí všechny různé historky. Takže já jsem se tady zatím nemusela vypořádat vůbec s ničím, protože mě je tady fakt moc příjemně a moc si to užívám. A máme tady rybník, máme tady potůček, což znamená i hmyz, komáři. Jak to tady funguje? Jako podivu, se nám stalo snad jenom jednou v podvečer, že jsem měla pocit, že mě občas něco jako štíplo do ruky, ale fakt asi jenom dvakrát, jako za tu noc. Ale jinak se až divím, že ty komáři tady zatím jako nejsou, ačkoliv jeden ten rybník je opravdu hodně mělký a furt se tam pářejí žáby, takže pokaždý, když se řekne akce, tak oni spustí a oni jsou teda naučený, oni opravdu spustí jenom na tu akci a jakmile se řekne stop, tak je ticho. Ale do té akce oni tak kvá, kvá a to je fakt strašný řev, to není slyšet nás, jo, takže žáby v hlavní roli. No, ale nejsou tam komáři, ku podivu. Takže jako zatím ťukám, že štěstí stojí při nás, no. A nacházíme se vlastně kousek od Prahy v Nižboru, kde tady tahle chatařská vesnička osada nebyla. Vlastně Štáp ju vystavěl. Jak se vám líbí ta vaše přímo chatička? My máme nejkrásnější chatičku. S Ivankou jsme konstatovali, že naše chatička je nejkrásnější. Ale všechny ty chatičky jsou krásné. Vůbec bych neřekla, že tady ty chaty nebyly. Opravdu to pan architekt tak krásně jako pojal, že to nevypadá, že to je nová chata, která je napatinovaná na staro, ale opravdu to vypadá jako starý chaty, který tady stojí už prostě desetiletí. Tak, ale uvnitř jsou krásný a pohodlný a už jsme hráli i v postýlkách, takže my jsme tady fakt jako doma, no. Takže si jenom přestěhovat? No, trošku jo. Fakt si to moc užíváme. Vždycky po přestávkách lížem zmrzlinu a koukáme se na tu protější louku. Tam se občas odpoledne pasou krávy a já mám pocit, že jsem v nebi. A vy osobně jste chatařka, chodíte třeba na houby? Jako na houby zrovna úplně mě to nebaví, protože mi moc ani nechutnají, ale chatařka jsem. Celý prázdniny jsem v mládí trávila na chatě s babičkou a odkud jsem jezdila na koně a celý den jsem byla u vody a koupala jsem se, takže jsem zvyklá být na chatě a mám to moc ráda. A kdybyste měla diváky nějak v krátkosti pozvat na seriál? Je, přijďte s námi si užít krásné léto. A co? Dobrý. Dejte mi minutku, jo? Pojď sem, pojď sem. Pojď sem.